Houby, jo. A fakt, že potom neporostou, že jo? Ještě ho tady někde, kde to je vidět, že jo? To zalejvám. Tam budou všechny ty polámané a bude to na mě. Tak už asi nebudu chodit. To je pěkný. Z toho to větší šmán z baru. Když se seje, musí se i zalajovat. To dá rozdíl. Já tě ostudu, viď? Děkuju za zálívku, Jirko. No.